jsem věděla, že se nemůžu vrátit do call centra, protože to je orchestr, to je prostě živý a tam musíte reagovat okamžitě. A já se svými třemi dětmi nemůžu reagovat okamžitě. A to je právě na tomto úžasný, že po dvou letech říkám, že prostě IT není žádná 13. komnata, není žádný strašák a naopak, že člověk, když komunikuje a nějakým způsobem přemýšlí, má ty schopnosti, co říká i Helena, tak je vlastně uplatní a je to skvělý. Je to prostě, já nechápu, že jsem nebyla v IT dřív. Pro nás byla hodně důležitá motivace, opravdu to odhodlání, a když ten člověk jakoby ty kompetence ukazoval v té předchozí pozici, tak je velmi pravděpodobné, že i v té nové pozici testra je ukazovat bude. Takže jsme se soustředili na kompetence, jako je třeba právě, že ten člověk je schopný nějakého analytického myšlení, logického myšlení, ale i taková určitá jako kreativita, hledání řešení, že v tom testingu vlastně pořád hledáte řešení a nesmíte se bát zkoušet nové a nové věci. Czechitas podcast. Czechitas. Ahoj, je tu další díl podcastu Czechitas. Já jsem Honza Schembauer a se mnou jsou tu dnes dvě dámy z naší partnerské společnosti Generali Česká pojišťovna. A to Helena Hamouzová, senior specialistka náboru, a její posilou je testerka a absolventka našich kurzů Radana Antonovič. Dobrý den, dámy. Ahoj. Nejdřív se zeptám Heleny, co má společného IT a pojišťovnictví? Protože na první dobrou my vidíme jenom ty likvidátory, obzvláště teď, v téhle době. Tak jakou funkci tam plní to IT? Určitě. Ono, jakoby ten osobní přístup vlastně zůstává stále takovou naší velkou přidanou hodnotou, a to, že vlastně pojišťovací poradci jsou schopni budovat takové ty osobní a dlouhodobé vztahy a věnovat se našim klientům, zejména třeba i v období, které teď vlastně prožíváme, kdy to vlastně jsou hlavně ty likvidátoři, je něco, co si myslím, že je pro nás pořád strašně důležité. Zároveň naši pojišťovací poradci dnes pracují a využívají aplikace pro moderní způsob poradenství. Díky němu jsou schopni jednak vymyslet teda pojištění naprosto šité na míru, zároveň poradit třeba i s investicemi, jak se zabezpečit na stáří a tak dále. A tyto aplikace je potřeba, aby někdo neustále inovoval, spravoval, modernizoval. A k tomu je určitě IT oddělení. A k tomu máme samozřejmě i online platformu, kde si můžete sjednat pojištění, mobilní aplikaci, ale je tam i spoustu dalších nástrojů a zařízení, aplikací, které vlastně běžný klient vůbec nevidí a které vlastně pro ten chod té pojišťovny potřebujeme. A tohle... Což si dokážu právě představit jako ty likvidátoři, určitě, že mají třeba něco v mobilu, kde už rovnou nahrávají fotky. Přesně. To všechno je to pozadí, který vlastně běžný klient nevidí. A to mi dává, že by to mělo být poměrně velký, to IT oddělení. Přesně tak. Je to určitě velice komplexní a velké oddělení, které vlastně zahrnuje úplně všechny oblasti od IT architektury, vývoje, testování, až pro zajištění právě toho provozu infrastruktury. Máme i oddělení, které se stará třeba ty mobilní aplikace. A ten aktuální údaj o tom počtu je, máme 315 zaměstnanců, kromě toho ještě spoustu různých externistů, a z těch interních zaměstnanců máme teda 96 žen, což si myslím, že je docela pěkné skóre na IT. Ano, na IT oddělení myslím si, že si vedeme docela dobře. To si vedete jako pobaltské státy třeba, no, a ne jako u nás 10%. Proto se zeptám Radany, která je naší absolventkou, jaká byla ta cesta k tomu, do toho IT, co jste dělala předtím v pojišťovně? Protože než jsme začali, tak jste mi říkala, že jste tady poměrně dlouho. Jo, já jsem ve firmě 22 let. Jsem začala v účtárně na pobočce a transformace 2003 mě vlastně došla až do Prahy, kde jsem začala jako operátor. A přes operátora jsem se v call centru dostala až na metodika školitele, který mi dal dost zkušeností na to, abych vlastně jako business pohled. A vlastně, když jsem se bavila s IT člověkem, tak jeden o voze, druhý o koze, takže to bylo jako hrozně zajímavý. Nicméně, když jsem musela jít potom 2014 jako na mateřskou dovolenou, tak 8 let jsem byla se svými třemi dětmi doma. Takže moje kariéra prostě ze dne na den skončila.
To jste se nemohla vrátit zpátky, mohla, ne? Já jsem se nemohla vrátit zpátky jen tak, protože můj prostřední syn je handicapovaný, potřebuje 24 hodin péči a lékaři mu nedávali moc dobré prognózy. A naštěstí pán Bůh dal a opravdu z Justina je úžasný tvor, který mě hrozně moc naučil, nejenom mě. A vlastně díky kolegyním HR jsem zůstala ve firmě, protože já jsem opravdu počítala s tím, že skončím. Že až mi uplyne doba jako mateřské dovolené, tak skončím. A přišla nabídka s reskillingem do IT. K tomu se hnedka dostaneme, to nám možná popíše líp Helena, ale ještě já bych se vás doptal, to muselo být docela složitý období, jak se to celý jako zvládla, jestli byste ten příběh mohla nazdílet víc, protože tam to není jenom běžný příběh, který máme u absolventek, ale je tam ještě ta péče o toho syna a do toho školení, do toho nějaký reskilling, to mi přijde neskutečně náročné. Je to pravda. Ale bez té pomoci by to člověk nezvládl a ty pomoci byly dvě. Pomoc byla firmy, že vůbec mi dala tu šanci a vytipovala mě z nějakých předchozích zkušeností pracovních, že bych mohla být vhodným adeptem na toto zkusit. A druhá ta šance byla právě Čekytas, protože ten koncept, jak je navržen, že je možné mít školení z domova, vlastně komplet, tak to byla ta pomoc, protože když jste si zajistil hlídání na těch 8 hodin, tak vlastně z domova jsem mohla to školení projít. Kolegyně z HR mi vytipovalo s pomocí Čekytas 10 jednodenních kurzů, kde jsme se domluvili, jakým způsobem to bude probíhat. Dva kurzy teda byly i prezenční formou. A rodina prostě pomohla, to je třetí stavební kámen, kdy pomohli s tím, že pohlídali všechny tři děti a já jsem se toho školení mohla účastnit. Ale bez toho, aniž by to bylo online školení a ten koncept Čekytas, tak jak je navržen, tak by to nešlo. To bych nezvládla. Promiňte mi to odlehčení, ale to pohlídání těch dětí bylo i v jednom bytě? V jednom bytě. Takže jste slyšela, jak tam ano. Na vás hulákají. Ano, ťukání, maminko, co chceme všechno. To jsou ještě malé děti, takže je to tak, je to tak. Takže ano, velmi mi pomohlo, úplně na rovinu mi pomohlo, že kurzy Čekytas se nahrávají a já jsem se k ním mohla vrátit zpátky. A ta druhá pomoc byla, že lektoři mi dali potom ještě externí podporu, kdy jsem mohla kdykoliv se obrátit mailem. Dostala jsem i zadání domácích úkolů, jakoby mě šité na míru, abych si to vyzkoušela a oni mi potom zkontrolovali to, že jsem ten úkol splnila. Takže jste byla takovou pionýrkou našeho teďka blended learning. Ano, je to tak. A zmínila jste to zkusit a na to bych se zeptal Heleny, co to zkusit znamená a na základě čeho vybíráte ty správné ženy, nebo i můžou být i muži v rámci toho, že jsou třeba na mateřské, tak co to znamená, co to ten reskilling je? Tak v našem pojetí vlastně my jsme chtěli nějakým způsobem, protože jsme tým vlastně náboru a samozřejmě ty náborové zdroje jsou jakoby různorodé a my jsme si říkali, ale vlastně my znovu nabíráme svým způsobem i ty maminky a chceme jim pomoct vlastně, když jim třeba pozice nějaká zanikne nebo se hodně přeorientuje, abychom jim vlastně pomohli dostat se na původní nebo třeba na úplně jinou pozici. A tak nás vlastně napadlo vytipovat si maminky, které by na to měly jednak potenciál a samozřejmě i to odhodlání zkusit jít do úplně jiného oboru. Vlastně vytipovali jsme si je na základě samozřejmě zpětné vazby business partnera, kdy nám vlastně říkali, kdo by se mohl hodit, kdo má nějaké analytické, logické myšlení. Pak jsme samozřejmě využili i, máme nějakou psychodiagnostiku, takže ta nám taky pomohla, abychom zjistili, jestli skutečně tam ten potenciál je, aby to pro maminku byla výzva, ale splnitelná výzva. A pak jsme si i definovali, že ideální ta startovní pozice by byla pozice testera, která je taková startovní do toho IT, kde by to asi nejvíc dávalo smysl. A vytipovali jsme si takhle dvě maminky, byla to Radana a ještě Petra. Oni to ITáci často říkají, že to je taková vstupní pozice do IT, ale potom si stěžují na to ti šéfové, že z toho testingu potom utíkají do jiných pozic, protože se jim to nechce dělat pořád. Ještě, jestli mi zůstanete u mikrofonu. Vy jste zmínila ty vlastnosti. Vy jste i nějaké
konkrétní zmínila, ale mně jde o to, vy jste měla nějaký set lidí, ze kterých jste mohla vybírat a co pro vás bylo to klíčové. Protože když třeba bych byl maminka na mateřské, tak jestli, aby to bylo pro mě tou inspirací, že jsem já ta správná, i když třeba nepracuju v Generali. Mm-hmm. Pro nás byla hodně důležitá motivace, opravdu to odhodlání, a když ten člověk jakoby ty kompetence ukazoval v té předchozí pozici, tak je velmi pravděpodobné, že i v té nové pozici testra je ukazovat bude. Takže jsme se soustředili na kompetence, jako je třeba právě, že ten člověk je schopný nějakého analytického myšlení, logického myšlení, ale i taková určitá jako kreativita, hledání řešení, že v tom testingu vlastně pořád hledáte řešení a nesmíte se bát zkoušet nové a nové věci. Zároveň určitá důslednost, pečlivost při té práci. Smysl pro detail tam taky musíte mít. A zároveň určitě komunikace, protože ten tester si musí doptat, musí se ptát, jestli pochopil správně to zadání, takže komunikační schopnosti jsou strašně důležité. Děkuju, že to říkáte, to málo kdo vidí. Právě u toho testingu spousta lidí vidí, že to je v úvozovkách jako překládat z cizího jazyka. Hledat nějaké chyby, ale nevidí tam tu komunikaci s těmi, kteří píší ten software. A to právě asi Radana z call centra měla velmi dobré. Radano, já se zeptám konkrétně na to, viděla jste v sobě ten potenciál, anebo jste ho našla? Mně jde o to, byla jste na mateřské, byla jste tam poměrně dlouho a dokázala jste si nikdy v průběhu té mateřské říct, já bych se vrátila na jinou pozici, anebo to bylo tak, že vás přišla, za váma přišla firma a řekla, vy byste na to měla a v tu chvilku vám dodala to sebevědomí? Já jsem věděla, že se nemůžu vrátit do call centra, protože to je orchestr, to je prostě živý a tam musíte reagovat okamžitě. A já se svými třemi dětmi nemůžu reagovat okamžitě. A to jsem si přiznala a jako manažer svých dětí jsem prostě uznala, že chci být na prvním místě manažerem svých dětí, matkou. A metodik školitel, já bych nedělala svou práci dobře. Takže jsem věděla, že tam se jako vrátit nemůžu. Nicméně jsem se chtěla vrátit na jinou pozici, ale rozhodně ne do IT. Jako... Vůbec ne IT, to je 13. komnata. To byla 13. komnata a já jsem ji právě díky HR odemkla z Čekytas, takže to je fajn. Nicméně já jsem zvažovala business pozice. Prostě ať už likvidace, nebo prostě něco, co by se dalo dělat částečně z domova, částečně prostě z kanceláře, protože jsem člověk, který má rád jako lidi a rád chodí do kanceláře, tak jakmile můžu, tak jsem v kanceláři. Takže já jsem rozhodně jako do IT jsem nepomyslela, protože jsem věděla z biznesu, že z IT to byla úplně jiná řeč. Ale chtěla jsem zůstat v pojišťovnictví? Chtěla jsem, jako, nebo ve firmě, chtěla jsem, ano, chtěla. Ale hledala jsem v té firmě, kam se posunout, ano. A aby se to dalo skloubit s tou rodinou. Ano, ano. A teďka, kdy teda přišla ten moment, že vám to cvaklo a já bych na to vlastně měla, já mám vlastně tyhle ty schopnosti, já vlastně umím komunikovat a já vlastně mám smysl pro detail a dokážu velmi dobře organizovat svoji práci. To jsou takové ty vlastnosti, které velmi zjednodušeně říkám, že na toho testra jsou důležité. Ano, ale ve chvíli, kdy vám volá člověk z HR a říká, pojďte zkusit do IT, tak tyto vlastnosti prostě nehledáte, protože si myslíte, že v IT neuplatníte. Protože máte úplně jinou představu o IT, jak funguje. A no teď, a právě proto točíme přesně, tyhle ty rozhovory, ano, přesně, aby jsme tohle přesně. To změnili. A to je právě na tomto úžasný, že po 2 letech říkám, že prostě IT není žádná 13. komnata, není žádný strašák a naopak, že člověk, když komunikuje a nějakým způsobem přemýšlí, má ty schopnosti, co říká i Helena, tak je vlastně uplatní a je to skvělý. Je to prostě, já nechápu, že jsem nebyla v IT dřív. Jsem fakt ráda, protože můj tým je to Liza tým, je to tým, který se zabývá jakoby vývojem aplikace pro obchodníky životního pojištění. A ten tým je složen z žen a mužů, prostě jsou tam analytici, jsou tam vývojáři a jsou tam testeři. A ta moje šéfová, úžasná Tereza, která si ví se vším rady, tak ona prostě začínala s tím, že testy vůbec nevěděla, o čem je řeč. A teď prostě je nejlepší prostě. A je nám naší inspirací a dokáže nám pomoct a ví si s každou situací rady. A to je taková inspirace, že prostě chcete zůstat v testingu, chcete prostě uplatnit ty svoje schopnosti z call centra a vidím, že je můžu uplatňovat, protože když vám dají testovací scénář, který děláte na zelené louce,
tak vy právě musíte zapojit ty svoje schopnosti, abyste ten testovací scénář dokončil úplně do nejlepšího detailu a potom to ještě prostě otestoval. To je pecka. Czechitas podcast. No, napsali jste v Generali krásný příběh. A proto se zeptám Heleny, jak vůbec vznikla ta spolupráce s Czechitas a na jak se teďka, odkud kam jsme se dostali a co třeba zamýšlíte do budoucna? Určitě, my vlastně s Czechitas spolupracujeme už třetím rokem a aktuálně jsme opět podepsali regionální partnerství, takže nás těší, že můžeme vlastně podporovat různé typy kurzů, vždycky tam máme nějakého svého ambasadora a zejména takovým vyvrcholením je pro nás vždycky ta digitální akademie, kde máme online nebo živou exkurzi, kde se můžeme setkat s těmi absolventkami. V minulých letech vlastně jsme měli digitální akademii testování, kde jsme měli i vlastní mentory z týmu neživotního pojištění Báru Budínkovou a Zbyška Werknera, kteří bych řekla, že se stali takovými ambasadory Czechitas i v rámci naší společnosti, protože tady potom velice dobře propagovali svoje mentees a celkově vlastně absolventky Czechitas. A musím říct, že jsme potom měli i spoustu jakoby reakcí na ty testerské pozice z řad vlastně Czechitas absolventek. V současné době jsme teda podpořili pilotní běh kyberbezpečnosti, což nás zaujalo, že vlastně i Czechitas se takhle posouvá do této posouváme oblasti. Se různými směry, dokonce teďka je jeden z nejoblíbenějších kurzů, na který máme v úvozovkách vyprodaný, tak to je manažerka AI transformace. Jo, určitě. Já si myslím, že i my třeba v budoucnu uvidíme, samozřejmě bude to vždycky na zvážení více jakoby lidí, ale mně se tyhle ty směry taky moc líbí, protože u nás taky umělou inteligenci využíváme, máme i tým pro umělou inteligenci, který vlastně jde v těch procesech a zkoumá, co bychom mohli zlepšit, ulehčit díky AI. Takže myslím jsme si, našli že další směr spolupráce. Možná, ano, ano, třeba to bude. A i třeba ta kyberbezpečnost, to je jako pro mě to je vždycky strašně zajímavé, protože nahlídnu i pod pokličku toho týmu a vlastně dáváme dohromady tu exkurzi, takže vlastně vždycky vymýšlíme, jak to co nejlépe vlastně přiblížit těm absolventkám. A musím říct, že i kolegové velmi oceňují tu znalost těch vlastně lidí, kteří nám přišli na tu exkurzi, protože to měli hodně interaktivní, hodně založené na dotazování a jako byli spokojeni s těmi reakcemi, takže určitě budeme spolupracovat dál. A co se týče toho reskillingu, tak samozřejmě je to pro speciální případy, ale určitě budeme dál i tímto směrem, abychom pomáhali vlastně maminkám při tom návratu do jejich práce. Na ten reskilling se vás ještě zeptám, ale vy jste zmínila ty ambasadory. To by mě hrozně zajímalo, jak probíhá jako vlastně výběr těch lidí a dělají to ve svém volnu, nebo co tam vidíte i třeba za přínosy pro ně, jak to probíhá tohle v rámci jako interně, v rámci pojišťovny? Jo, v podstatě to dělají třeba i ve svém volnu a jako vždycky to vytipováváme s HR business partnerkou týmu IT, abychom viděli, kdo by se na to hodil. Samozřejmě je to i jakoby otázka nějaké komunikace s nimi, je to možnost i nějakého dalšího rozvoje vlastně těch manažerů nebo těch specialistů a potom samozřejmě jakoby se snažíme najít nějaké další v těch týmech, někdy třeba podpora těch menších kurzů, to nám dělají vyloženě třeba i absolventky Czechitas, které se u nás dobře jakoby ujaly, baví je ta práce, tak chtějí třeba přiblížit tu práci dalším vlastně absolventkám Czechitas kurzu. Takže probíhá to různými směry. A ten reskilling, o který jste zmínila, tak ten probíhá, jako jak si to představit, jak moc velký ten program je a třeba jestli byste ho chtěli dělat větší, menší? Já určitě, ale samozřejmě vždycky jde o to, jednak vytipovat opravdu tu správnou maminku, potom musíme vytipovat na pozici, na kterou by se hodila a samozřejmě musí mít ten potenciál, který, jak mně se strašně líbilo, je ten příběh Radany, která vlastně říká, že ze začátku třeba sama ani jakoby nevěděla, takže je potřeba ho v ní vzbudit, najít a potom je tam potřeba jako obrovského odhodlání a práce na sobě, jo, protože ta práce samotná je potom vždycky na té mamince, aby ona opravdu si našla ten čas, aby na sobě pracovala a
To samozřejmě je něco, do čeho třeba nechce jít každý, takže snažíme se to vždycky nějakým způsobem každý rok zpropagovat, ale ne vždycky se nám podaří najít potřebný počet těch maminek, které by do toho šly. A Radana do toho šla, a proto se jí zeptám na to, jestli si vzpomene na ten moment, v jaký moment vás to zastihlo, tenhle ten program toho reskillingu, a jestli jste si na první dobrou řekla, do toho nejdu. A až teprve potom po rozmyšlení, po týdnu, po dvou, třeba se tam vzniklo to, že ono by to vlastně možná šlo, a dneska ta 13. komnata už je dávno otevřená. Tak moment si pamatuju úplně přesně, protože jsem stála v kuchyni a balila věci do lázní se synem, protože dvakrát ročně jezdím s ním do lázní. A telefonát mě zastihl přesně v tomto balení, kdy mi kolegyně z HR řekla o této nabídce. Já jsem se začala... Ano, přesně, ano, protože to byl takový šok, že já jsem se začala smát. Já jsem kolegyni z HR vůbec neznala a omluvila jsem se jí za svoji reakci. A ona řekla, že je to naprosto přesná reakce, že jako ráda. Takže pak bylo vidět, že po několika minutách jsme byli na stejné vlně. Nicméně jsem jí řekla, že se určitě spletla, že jestli ví, komu volá, jo, že my se neznáme, a jestli ví, komu volá, tak ona mi to řekla. A tak jsem jí uvěřila, že to myslí vážně. A dala mi 2 dny na rozmyšlenou, to je pravda. Protože pro mě to byla taková 13. komnata, že jsem si řekla, že já přece nemůžu jít do IT. To není možný. Nastínila mi hned do telefonu ten, vlastně, jak by to probíhalo. Znala jste takže jsem ten náš vůbec, program? Vůbec. Ani se o něm neslyšela, vůbec. Tak to zase poprvé, tak známý nejsme. Poprvé. Musíme na tom pracovat. Ne, to není, já nejsem ten dobrý vzorek, protože 8 let na mateřské jste, ne. Do téhle skupiny žen se my chceme dostat. Ano, ale... Aby jsme jim dokázali, že na to mají. Ale Honzo, já jsem se pohybovala v jiném světě. Jo, s tím Justinem prostě zažíváte úplně jiné prostředí, s jinými lidmi komunikujete a komunikujete s lidmi, kteří mají srdce a jsou úplně někde jinde, než je o biznesu a o práci. Tam opravdu, jako já jsem dostala takový dár, že to až jak nevíře. Ale zpátky k tomu, takže já opravdu 2 dny jsem si dávala na rozmyšlenou, pečlivě jsem to zvažovala, mluvila jsem o tom s manželem, jestli vůbec je možné chodit na ty kurzy, protože do této doby jsem byla full-time matka. Zvážili jsme, že ano, musela jsem projít pak už tím výběrovým řízením s nějakými těmi testy, tak jak Helena popisovala. Ale testy prostě v rámci pojišťovny, ano. Kde se testovalo co, jestli se můžu zeptat Heleny? My chceme, aby ta maminka měla velkou jakoby pravděpodobnost, aby uspěla. Jo, takže my využíváme nějakou psychodiagnostiku, jednak chceme trošku vědět tu osobnost, jo, jakoby jestli je to člověk, který jakoby má ty skilly, které potřebujeme, které jsem vlastně zmiňovala předtím, ale zároveň tam testujeme i to analytické a logické myšlení, jo, takže skutečně tam jsou takový ty jako výběr z obrázků nebo čísla a takhle, i tím je potrápíme trošku. Nemáte strach, že si je tím odradíte trochu? Jakože no. ty ženy, které třeba se necítí až tak silné v těch analytických vlastnostech, ale třeba by se hodili do trošičku jiných pozic, takže byste je tím mohli odradit? Tak snažíme se s nimi vždycky hodně komunikovat. Mm-hmm. Jo, jako vysvětlit, že skutečně to není něco, z čeho by se střílelo, ale je to jeden střípek z těch všech informací, které o nich potřebujeme mít. A já zase musím říct, že to vlastně všem těm maminkám, které nám dělali ty kurzy, tak jim to vyšlo dobře teda. Jo, takže jsme měli asi dobrý odhad, tam Radana vyšla dobře a Petra to snad měla nějaký 90%, jo, tam jsme zjistili, že skutečně tam by mohla dělat i programátorku a ona snad vystudovala, to je vlastně druhá maminka z reskillingu, nějakou statistiku nebo něco, takže ta byla skutečně až úplně jako výborná. To vlastně ty, co dělají tu statistiku v tom pojištění, tak to musí být vlastně ideální lidé, kteří mají ten smysl pro detail, umí pracovat s čísly, to je třeba zase do datové analýzy. Určitě, ona teda dělala, jakoby ona ji studovala, ale jako pracovala na pozici asistentky, než vlastně šla na mateřskou a do reskillingového programu, ale jenom jako vlastně to studium nás trošku přesvědčilo o tom, že by mohla být šikovná a u Radany musím říct, že jsme strašně sázeli na její osobnostní vlastnosti a komunikaci. Takže jakoby každý něco předvádí už té práci a něco dalšího si trošku
ještě otestujeme, aby jsme měli tu jistotu co největší, ale to neznamená, že kdyby vyšly špatně testy, tak jako je to stopka. To ne, je to prostě jedna z informací, která nám jakoby pomáhá v tom, aby jsme ten program prostě vymysleli co nejlépe. Dá se hovořit o tom, kolik těch žen prošlo vůbec těmi kurzy i třeba, nemusí to být, že se to podařilo, ale jenom třeba, že jste je poslali k nám na kurzy, že využili, že třeba hledali to svoje zaměření. O kolika ženách se bavíme? Takhle, jako v tom reskillingovém programu, tam zatím to řešíme tak jakoby pilotně a pokračujeme v tom, takže tam by to jako byly spíš jednotky, ale samozřejmě kurzy doporučujeme ženám jako možnost jakoby dalšího rozvoje, takže určitě jsme takovými ambasadory. Teďka mi spíš šlo o to, jestli k vám nastupují naše absolventky. Jo, to určitě. Jakoby, protože, jak jste říkala, že tady byli ambasadoři, ty šíří dobré jméno, což se provazuje vlastně s tím, když hledáte někoho nového, tak se vám může přihlásit naše absolventka a má třeba větší potenciál uspět. I protože tady máme tyhle ty pozitivní příklady. Musím říct, že jakoby i snažím se monitorovat vždycky, jakoby pokud má někdo kurzy, zejména teda ty dlouhodobé kurzy Czechitas, tak myslím si, že to je taková známka toho, že ten člověk je zvyklý na sobě hodně pracovat a určitě se snažím doporučovat potom v těch výběrových řízeních na určité pozice. Takže jakoby co se týče třeba testingu, tam nám často uspějou, potom v analýze, ale máme třeba i absolventku Czechitas z kurzu v Pythonu, která vlastně teď pracuje v týmu umělé inteligence a strojového učení. Takže máme jich tady celou řadu a počítali jsme teda, že s kolem 20 žen od začátku spolupráce tady jakoby s námi pracuje v rámci teda, nebo jsou to vlastně absolventky Czechitas. To je docela dost. A ještě se vrátím zpátky k reskillingu Radany. Jak to celé probíhalo, ta cesta z, teďka se nepamatuju, jaký byl ten moment, když vám volali, ale z toho momentu až po to, že jste vstoupila do toho IT oddělení. No, byla to poměrně dlouhá cesta a zase jsem vděčná firmě, protože vlastně ten program byl tvořen tak, že nevím, 3 měsíce by to mělo trvat, projít nějakými těmi kurzy a přijít jako do IT a začít pracovat. A v mém případě to bylo tak, že vlastně půl roku na mě firma počkala, až vlastně projdu lázněmi a nastane další moment, kdy budou ty jednodenní kurzy v Czechitas, protože jsme se netrefili pak už do těch termínů. Ale prostě počkali na mě a nechali mě naplánovat si ty kurzy tak, abych je zvládla. To znamená, že jsem je neměla ani úplně jakoby hned v řadě za sebou, ale opravdu tak, abych to manažersky jako matka prostě dokázala absolvovat, protože absolvovat jsem to mohla, ale bez toho, aniž bych se třeba soustředila. Takže já jsem opravdu chtěla tomu dát 100%. Takže to byl další moment. A mezi tím jsem vlastně prošla 3 pohovory tady s manažery, už s IT, ať už na životního pojištění a se 2 z životního pojištění, kde bylo krásně vidět, že s tím jedním manažerem jsme se nepotkali v rámci mé časové možnosti. Že vlastně jako matka na mateřské jsem řekla, že nejdřív ze začátku chci dát tak 3-4 hodiny denně. To byl ten neživot? To byl život. Protože ten neživot právě nedopadl tím, že se mi to protáhlo celé. Což mě trošku mrzelo, teď už mi to samozřejmě nemrzí, ale mrzelo mě to, protože já jsem byla celý život neživotář. Celý život. Aby jsme pro ty, kteří nejsou z pojišťovnictví, tak aby jsme jim to vysvětlili, tak život neživot znamená životní a neživotní pojištění a do životního jsou ty pojištění, které se vztahují k životu a neživotní jsou třeba právě majetkové a odpovědnosti a tak dál, tak to je jenom pro vysvětlení. Děkuju. Používáme takovou hantýrku tady pojišťovací. Tak zpátky k tomu kurzu. Pak už jste zvyšovala svoje dovednosti, své znalosti a dovednosti v IT. To bylo, jak dlouho to trvalo? A teď myslíte, Honzo, od toho, než jsem nastoupila jakoby do IT, nebo když už jsem nastoupila? Myslím, ta intenzivní část toho kurzu. To trvalo, no mě to trvalo 4 měsíce, protože měsíce. Já jsem opravdu to musela protahovat. Nebylo to možné. A po tom kurzu už na vás čekalo to IT oddělení? Čekalo na mě, protože ano, bylo to takový kouzelný, bylo to 1. dubna, takže...
ale protože jsme nechtěli nastupovat na apríla, tak ten manažer řekl, přijďte 2. dubna, ať to máte opravdově, tak to mě přišlo takové kouzelné. A jsem vlastně v tom týmu 2 roky, jo, protože vlastně dostala mě na starosti, jak jsem už zmiňovala, tu moji šéfovou Terezu, která mi opravdu dala se svými, ona vlastně jsme 4 testeři, teď abych na někoho nezapomněla, nicméně se o mě začali starat. A bylo to takové, jakože skočíte rovnou, rovnýma nohama do všech těch procesů, ale oni postupně na všech těch procesech vás učí ty dovednosti. Takže ať už jako tvořit ten scénář, protože já jako business člověk, který jsem měla zkušenosti s testovacími scénáři, ale z call centra, to jsme měli jiné, tak se na to musíte začít dívat právě tím pohledem IT. A to musím říct, že do dneška si opravdu musím připomínat, protože pořád tam mám business pohled, který vlastně v těch testech se teď hodí. To což je fajn. Potvrzuje mnoha zaměstnavatelů, ano, že právě cení to, ten přesah, že klasický testři zase nemají ten přesah z toho biznisu. A jak je to dneska, Radano, s tím vaším skloubením toho náročného rodinného života s tou prací? Jak se to podařilo, jak to prolnulo se s tím očekáváním a jak to funguje celé? A zase ta firma. Jo, já prostě jsem neuvěřitelně jako vděčná, kde pracuju, protože máme možnosti samozřejmě home office. Jakmile můžu jít do kanceláře, tak jsem v kanceláři a já mám 8-hodinový úvazek. Jsem na plném úvazku, rozhodli jsme se tak s mým manažerem a právě s Terezou loni, protože do té doby jsem byla jenom na 6-hodinovém úvazku, ale tím, jak jsem, tak se stejně zjistilo, že pracuju na 8 hodin, takže jsme si to zkusili dovolit. Úžasné na tom je, že jsem vlastně i nočním testerem, takže já vlastně si ten úvazek mohu rozdělit a tím, že probíhají různé migrace a je nutné testovat i večer a v noci, tak se vlastně týmu náramně hodím, protože já to kvituju, já si doplním svůj úvazek do těch 8 hodin a mohu prostě pracovat vlastně, když děti usnou, tak já zasednu k počítači a můžu si dodělat ty svoje věci, které prostě jsou potřeba. Takže já nevím, jestli se to může říkat, ale spím tak 4 hodiny denně. To není moc. Není to. Tak to se asi vystřihne. A slíbíte, že to zlepšíte. Já to určitě zlepšuju a to opravdu není tím, že by byla... To je moje možnost nastavení tím, čím člověk jakoby prochází a když jsou děti nemocné, tak prostě taková je realita. Takže pak někdy si můžete dovolit 8 hodin spánku, ale když prostě to není možné, tak je to takhle. Ale já jsem fakt spokojená, je to dobrý. Já mám asi poslední otázku na Helenu, protože napsat takovýhle příběh a ne jeden, třeba několik takových příběhů, tak to vyžaduje, myslím si, od té firmy určitou velkou dávku trpělivosti, protože vy jste věděli, že Radana bude muset do lázní, věděli jste, že to bude dlouho trvat, věděli jste, že to je nějaká investice té firmy a teďka se zeptám, bylo to tady od začátku takhle nastaveno, anebo je to také vaše práce, že jste přišla s tím, že je třeba takhle se nahlížet na toho zaměstnance a dát mu tu podporu a jestli byste tuhle tu cestu i doporučila jiným? No, jakoby byl to opravdu pilotní běh, takže bylo to hodně na, řekla bych, velké spolupráci jednak s tou maminkou, ale potom bych řekla hodně s těmi manažery, kteří mě strašně překvapili, jak byli vlastně ochotní vyjít nám vstříc a vlastně pomoct nám najít pracovní příležitost vlastně pro obě dvě maminky, která by vlastně odpovídala jejich aktuální situaci a kde by mohli vlastně zúročit svoje zkušenosti z těch kurzů. Takže musím říct, že jsem byla strašně příjemně překvapená, že jsme nakonec našli uplatnění vlastně pro obě dvě, kde mohli skloubit vlastně úplně všechno. Takže musím říct, že to bylo jakoby hodně, hodně na těch týmech a na těch manažérech, kteří byli skvělí. To je bezva, ale dám vám ještě otázku. Znám korporát. A když přijdete s takovouhle myšlenkou, tak je třeba přinést také nějaká čísla. Musela jste, řekněme,
při obhajobě tohohle z toho programu přijít za manažerem a dát mu taky, hele, tady do toho budeme investovat tolik, ale v konečném důsledku Radana tady bude pracovat dalších 20 let, takže se nám to určitě vyplatí. Požadovali po vás něco takového, abyste si to obhajila, nebo to bylo jenom prostě na pocit? No, musím říct, že na nás byli velmi hodní a vzali jsme to, že to prostě vyzkoušíme, jak to bude fungovat. Bylo to i vlastně v situaci, že jsme těch kandidátů na technické pozici měli spíš méně, takže i na nás je, aby jsme vlastně zkoušeli ty nové zdroje těch kandidátů. A tohle byl vlastně jeden z těch zdrojů. A proto vlastně jsme dostali zelenou, aby jsme to vyzkoušeli. To si myslím, že byl ten hlavní důvod. A musím říct, že taková ta otevřenost zkoušet nové věci tady jako ve společnosti je, nebo já to tak aspoň určitě cítím. Takže i dnes vlastně jsem moc ráda, že manažéři už berou, že vlastně absolvent nemusí být jenom absolvent vysokoškolák nějakého technického směru, ale může to být absolvent nějakého reskillingového programu, stejně tak jako junior dnes opravdu může být třeba i junior v novém oboru, který vlastně je třeba 40, 50, ale prostě začíná, má za sebou nějaký set kurzů a disponuje těmi kompetencemi, které vlastně na ty pozice potřebujeme, i když vlastně není to takový ten junior v takovém tom tradičním pohledu. A já jsem strašně ráda, že se nám jako našem týmu náboru jako daří přesvědčovat ty manažéry, aby se nebáli těch nových zdrojů, i když teda ty čísla třeba ze začátku tolik nemáme. Říká Helena Hamouzová. A hostem byla také Radana Antonovič. Dámy, moc krát děkuju za rozhovor. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Naše posluchače a hlavně posluchačky zdravím a pokud vás naše aktivity zajímají, mrkněte na czechitas.cz a přesvědčte se, že v Czechitas otevíráme ženám svět IT. Czechitas podcast. Czechitas.